naší národní vedoucí a mamky asi skvělých dětí. A hlavně naší hlavní starší sestry, jenom sestry, Suzany. Tak já jsem už čekala, co z něho vypadne. Většinou čekala jsem tetasu, ale dobrý, nevadí, v pohodě. Tak dobré ráno všem. Preklad máte, jo? Jo, super. Romane, děkuji. Tak chvíli, já si vezmu brýle. Taky papírek. Takže ta řeč, kterou jsme pročetli, už to se zmínil Kuba, je z roku 1984 a pronesla ji pravá matka. Jak jsme zvykli za časa života pravého otce, řeči na svátek přednášel pravý otec. Jo? Bylo to běžně, jo? Můžeme se podívat na Truperenc.org, tam najdeme spoustu řečí, které jsou dány na různé